Já si tu mluvím, tyhle, já jsem zjepnul mikrofon tady v tom tom live streamu, ale v pohodě, nic moc důležitého jsem neřekl. Prostě jsem tady zpátky. Takže GTA 4, Far Cry 3, GTA 4, Far Cry 3, GTA 4, Far Cry 3, GTA 4, Far Cry 3. Tak, takže vzhledem k tomu, že GTA 4 už byla a teď byl simulátor, mohl bych zapnout webku a všechno. Vzhledem k tomu, že teď byl simulátor, vlastně Eurotruck simulátor, že jo, a akční byla GTAčko už předtím, byl ještě vlastně simulátor, strategický simulátor, tak teď by se mohli dát zase akční, tak by se mohli dát ten tu Far Cry 3 a nebo GTA 4, no ale zase GTA 4 už byla. Jako pokud bys, já bych řekl, že se mohli dát tu Far Cry 3, doufám, že to mám nainstalovaný. Uvidíme, Farming Simulator, nebojte, Farming Simulator bude 100%. A chvilku by se dali Farming, teda chvilku by se dali Far Cry 3 a potom asi Farming Simulator a potom eventuálně ještě GTA 4. To se uvidí. Akorát já doufám, že to tady vůbec mám nainstalovaný. Takže já si teď už nejsem jistý. Ej, pohodě? Tak, dobrý. Come on. Tak. Nebojte se, Farming Simulator určitě bude taky, ale teď bychom si dali Far Cry 3. Kde to mám? Far Cry 3. Jo, jasně, já to nemám zástupce ani. Kde to zase mám tady? Už to bude. Kde to zase je? Cry. Jo, tady v pohodě. Far Cry 3. Je to ono, je to v pohodě. Čekat. Už se to spouští. Už jsem to taky dlouho nehrál docela. Teď nesnáším, že se vždycky to... Čekat, ej. Come on, zapři. No. Plocha. Neodpovídá, co děláš? To bude odpovídat. Budeš muset odpovídat. Tak, dobrý. Tak. Jsme tu. Nekonečný obraz opět. Asi tu šoupnu nějak. Tak, dobrý. A jdeme teda na tu Far Cry 3. Come on. Dobrý. Co děláš, kámo? Far Cry. Ach jo. Proč se mi to zase kouslo? Já nesnáším, že ono se to vždycky přepne do okna. To ten Far Cry 3. Far Cry 3. Zapni se, tak. Tak žádný, tak se zapíná. Full screen a já musel přepnout to na tu přestávku. Přepnul jsem tu přestávku nebo ne? Já se podívám tady na noťasu. Načítání. Dobrý, v pohodě. Tak jo, v pohodě. Nepřepnul jsem přestávku, takže dobrý. Je to vidět, akorát myslím, že jsem vypnul zvuk. Jdeme. Načítání. Makej. Někdo se tu ptá z vás. Počkat. Ptá se zvukem. Jo, já mám vyplay úplně zvuk na headsetu, no tak to jo. Někdo se tu ptá. Jasný. Chtěl jsem, ej.
chtěl jsem... Počkat. Oprava? Tak. A budu, já musím nastavit akorát zvuk. Teď mě asi skoro neslyšíte, nebo spíš vůbec. Celková hlasitost. Tak, pohodě. Pohodě. Dobrý. Použít. I teď by to mělo být dobrý, ne? Takže, teď bych mohl konečně odpovědět. Někdo sem píše, co se všechno dělo, že tu nebyl. No tak bylo nejdřív byl... jak se to jmenuje? Prostě simulátor operace. Tohle jich mohl stopnout. Sargent Simulator se to jmenuje správně. A potom byla GTA 4, potom byl Euro Truck Simulator a teďkon je Far Cry 3. A já dám full screen, protože to chce full screen. Aspoň vidíte, jak to mám nastavený. A v okně, tak určitě, bez ohraničení, tak určitě celá obrazovka. Ano, použít. Ano, chci to takhle. Tak. A jde se na to. Příběh jasný. Pokračujeme, už nevím, co jsem tu dělal naposledy, ale tak ok, budeme asi dělat spíš blbosti. Jeden z vás se tu ptá, jestli bude Euro Truck Simulator 2, tak já chci vyhovět všem samozřejmě, takže myslím si, že Euro Truck Simulator asi už nebude. Jedině, že by o to byl podle zájmu. Tak, otevřen si dveře. Pojď, sprintuj. Opice. Kam běžíš? Jo, ty jsi tady... Jo, do křoví, jo. Čili ty zmizela? Opice nám zmizela z dohledu. Tak mě tady, hej. Slepice, počkej. Kašle na slepice. Hej, granát. Už jsem to docela... Jo, to mě zajímalo, jestli se... Laguje se to? Ale to by nemělo vůbec souviset s nastavením, protože... Je to chodí plynulé a... Fakt? Se to laguje? Hej, fakt se to laguje? Jak je tohle možný, ale? Přitom, come on. Dobře, já si můžu snížit nastavení, ale tohle by nemělo vůbec na to mít vliv, protože fakt jako... Čeká, kvalita grafiky a tak dáme, dobře, střední, ok, použijem. Všechno snížím o jedno, tak. Skálně si to pomůže, to mě zajímá. To mě dost zajímá. Teď to mám úplně krásně plynulý, tak samozřejmě jestli to budete mít plynulejší. O, už jsem na mimo... O, jsou to fakt mega lagy. Já to mám strašně, tyjo, strašně opoždění je tam. Schválně, jak je rychlej net. Ale to by na to ne... Jak to, že když tohleto, to se budu muset ještě nějak... Upload mě zajímá, upload. 1,8 bylo, když jsem začínal. A teď je 1,3, tak jako, ale to je pořád v pohodě, to by nemělo takhle lagovat. Já vím, mega lagy, počkat pořád. Já vím, že laguje video, ale... Jo, je to v pohodě? Nebo ne? Hej, co to je za lagy? Proč to laguje? A přitom, tyjo... Ach jo. Skválně, jestli budou ve Windowsech lagy. Hele, už je to dobrý? Vypadá to, že to pomohlo snad. Možná, že to prostě... Jo, mně to připadá, že už to je dobrý. Tak já si dám opět... celou obrazovku, použijem, ano. Tak. Jo, už je to v pohodě. Dobrý. Tak si vezmu tady čtyřkolku. To je nějaká mise, že jo? Já nechci žádnou misi teďkon. Tak. Já myslím, že to je plynulý, ne? Myslím, že to je v pohodě. Tak, musíme si tady dát něco pořádně, nějak to vychytat. Teď tu píšete vojnou hru, come on, teď jsme začali tohle. Všimali jsem si tady nějakou... Hej, auto, jo. Nebojte, teď už bude akce. No. To je dobrá zbraň tohle. Au, to bylo do mě. Hej. Pohodě? Žiješ? Nežiješ. Dobrý. Zas lagy? Jak je tohle možný? Co děláš? Sej vlej! Sorry kámo, ale neměl si mě napadat. Hej, fakt to laguje, tyjo.
No dobře, dobře, dáme něco jiného, ale tohle mě teda fakt čtve, protože to by nemělo vůbec... Vůbec by to nemělo na to mít vliv. Okej, tak dáme něco jiného teda. A je tam hrozně opožděný. Ale tak co by se ale teda mohli dát? Já stopnu tady přehrávání, ať to, a sice neuvidím, jak to je plynulý zrovna, tak když tak pište do komentáře, jak to je plynulý. A... Okej, dobře, ano, tak Far Cry teda nebude. Tak co si teda ale dáme? V jakém místě to je? Minecraft? GTA 4 už byla, no. Jako GTA 4 by se mohli dát, ale to už zase bylo. Tak co ten Farming Simulator? Nechcete teda ten Farming Simulator? Nebo Minecraft? Teď to spíš je o Minecraftu. Mohli bychom dát i Minecraft, no Minecraft. To bych chtěl i Minecraft. Far Cry 3, ta prostě nějak to laguje, tohle to fakt nepochopím. Je to nějaký divný, no, a přitom jako... Vždyť je přece jedno, jaká hra tam jde, to je prostě... Se streamuje stejný počet snímků, ať tam jde, co tam jde. Tak jako to moc nechápu. A... Minecraft. Takže, teď tu je nejvíc lidí tu píše o Minecraft, takže chcete teda Minecraft? Nebo bychom mohli dát taky GTAčko. Musíme se prostě nějak shodnout, ať se tady neto, ať se tu nedohadujeme. Tak řekl bych, že dáme teda Minecraft, chvíli, bohužel jsme si ve Far Cry nezastřílili, tak na to natočím normální let's play, tam to lagovat nebude určitě. Nevím, proč to teďkon laguje. Ale teď to přitom tadyhle normálně ve Windowsech to vůbec nelaguje. Nevím. Divný to je. Tak víte co, tak dáme teda Minecraft. Ale buď dáme ten náš normální save, který hrajeme i v Let's Play, a počkat, to vlastně nemůžem, protože to je mám zásobu. No, možná, že by to šlo, ale... A nebo můžeme na nějakém serveru možná, to by taky šlo. Byste tam mohli eventuálně taky jít, ale nevím na jakém. Nějaký, který by měl hodně slotů, ale zase potom je tam nevýhoda, že... Pardon. Že potom, že jo, se všichni budou dělat do svého MCčka a nebudou se dívat... do livestreamu. Nebo spíš tady, do livestreamu. Cities Emotion, GTAčko. Dobře, tak víte co? Tady píšete o MCčko na serveru TerraCraft. Neznám ten server. Možná, že jsem na něm někdy hrál, teď nevím, ale... Tak můžem to jako, můžem to dát. Tak okej, dobře, tak dáme, víte co, tak dáme. Někde z vás tu píše, abych natáčel z Minui, kež bych mohl natáčet z Minui, kdybych tam byl, tak bych určitě tam natáčel i s tím z Minui, ale tam nejsem, takže to nemůžu. Tak, víte co, tak dobře, dáme MCčko. Teď tu píšete dost o Cities in Motion 2, na který jsem nedávno natočil livestream a doufám, že se nemusím updatenout Minecraft na 1.5.2, protože já mám pořád 1.5.1. Nemusím si updatenout na 1.5.1, že ne? Otázka, jak dlouho bude livestream? Tak livestream bude do 8:30. Tak zkusíme to... Update not now. Já si, že 1.5.2 a 1.5.1 to by mělo být kompatibilní, ne? Když tam se jenom opravné chyby, tak to by snad nemuselo vadit. Ale IPina by mě zajímá, počkat, nemám to tady uložený, TerraCraft. Já si to vygooglím. Víte co, napište mi do chatu. Teď dost lidí se bouří, že MCčko ne, ale já se prostě musí se to nějak to, víte co, musí se to nějak... musí se to nějak to. Víte co? Napište mi teda, když tak do chatu, jaký je teda ten, jaká je IP na to MCčko. A na ten server TerraCraft. Nebo já si to vygooglím, když tak. Pane tu zas odezva. Počkat, mám to zapnutý tady všechno, ty zvuky a všechno. Come on, tady to
Jo, v pohodě. City, come on, lidi, musíme se shodnout. Terracraft. Terracraft, tady Terracraft, že by? Počkej, ne. Tohle ne, tady. To je ono, že jo? Jak se připojit? Nemávaj test, oh, libový. OK. Tak. Terracraft. Pojď. Tak. Terracraft. Připoj se. Hey, can't reach server. Ani neběží servery, nebo je co? Teď je tu trošku chvíle, bohužel, kdy... Cities in motion, mám teda... Víte, tak si prostě musíme se shodnout, takže... Já už jsem spustil teďka zase Minecraft. A musí se to prostě nemůžem, že jo, protože já jsem spustil Fargate, tam to pak blblo, teď pak zase Minecraft, teď zase píšete o něco jiného. Takže musíme prostě se shodnout, teď píšete o to Cities in Motion 2. Takže dobře, teda dáme Cities in Motion. OK, dobře, mám tu ikonu, nemám tu ikonu. A dáme, počkat, Cities in Motion. Kde to zase mám? Cože, ono mi to nachází i uložený v pohodě. Já vím, že mi tady píše někdo z vás, že by mi napsal tu IPinu na Skype, ale... já teď nechci na Skype teď chodit. Cities in Motion. Kde to je zase? Cities in Motion. Jo, já to mám vlastně na Dčku. Pojď, chvilinku, už se to spouští. A Farming Simulator, nebojte, Farming Simulator musíme udělat, to, ten jste psali hodně. Ale teďkon dobře, teď dáme Cities in Motion. Nevím, do kolika chvíli dáme Cities in Motion. Teď mě asi neuslyšíte, nebo spíš mě neslyšíte vůbec. Takže já to budu přeřvávat chvíli a potom musím přenastavit hlasitost. Já to 10%, to je dobrý, ne? Je to v pohodě takhle? Tak. A... wow, v pohodě, jdeme na to. Tak, je to dobrý takhle? Je to dobrý, v pohodě? Jo, zvuk, dobrý. Nejlepší odezvat, jo. Když tak mi napište, jak to je se zvukem. A mohli bychom dát asi volnou hru, bych řekl. A co si dáme? Východní, severní, jižní, výukový, západní. Tak co třeba, no centrální, to je v pohodě docela. Oběžná a to necháme všechno takhle. Tak, OK. A Farming Simulator, ano, bude Farming Simulator, bude určitě. To je 100% jistý, o ten jste psal dost. A Farming Simulator, já bych řekl, že by mohl být, že dáme teď chvíli ten Cities in Motion 2 a potom, že dáme teda ten Farming Simulator 2013. A já vím, GTA 4, že píše, ale teď chápete to, víte co, prostě GTA 4 třeba chce teďkon jeden z vás, ale já nemůžu vyhovět jenom, prostě nemůžu vyhovět, že to píše jenom jeden, protože potom to prostě... Ej. Jo, pojď. Nemůžu vyhovět jenom jednomu z vás, musím to nějak udělat, aby byli spokojení aspoň co nejvíc z vás. Takže řekl bych, že teďkon dáme teda od to Cities in Motion 2, když jste o to psali teďkon dost, a potom ten Farming Simulator. A nebo ještě se uvidí. Tak, pojď. Mohli bychom tady, jo, to nejde vždycky dostávat tady ta láva proti, nebo co to je. Jestli si to mám, někdo z vás píše, že si to mám dát trochu víc. Ej, lagy, co to je tohle? Oni jsou fakt lagy. Proč lagy, proč? A přitom net je rychlej. Já si stopnu to,
Já si stopnu přehrávání toho livestreamu na noťasu, ono to pak třeba bude rychlejší. A lagy, já vím, lagy, jak jo, proč lagy, internet, nezrazuj nás. To je špatný. Proč ale, jaký má... Je to v pohodě? Nemá to v pohodě. Proč lagy, internete. Ale teď je to v pohodě, ne? Je to dobrý? Teď to vypadá v pohodě, ale ne? Jo, já myslím, že to je v pohodě. Dobrý. No. Už nejsou lagy, ne? Nejsou v pohodě, já myslím, že to je dobrý. Tak já to stopnu. Prostě občas tam skočí lagy a já doufám, že to nebude moc často. A nejlepší bylo prostě pořádný net, Full HD, prostě streamovat ve, no ne, stačil by aspoň plynule prostě cokoliv. Tohle většinou bývá plynule, ale občas tam ty lagy se vyskytují. OK, ale teď už jdeme hrát. Takže si vytvoříme nejdřív tady, postavíme tady nejdřív autobusové stanice, pořádný zastávky. Tak, dáme tadyhle. Musíme zjistit, jak jsou na tom... Tadyhle v tomto... Kde to bylo? Ne, společnosti, grafy, informační... Jo, tady. Au! Proč my chceme vědět... Pokrytí? Tak to je špatný. Ale my chceme tadyhle pracoviště... Ale jsme je tam dostávali. Já myslím, že... No, prostě jak to navedem. No, povedem co největším prostorem města. Tady, nástroje, tak, stavba a dáme teda tuhle. Tak, postavíme tady, ej. Další. Tak. Pořádně tady, ať je to pokrytý co největší prostor, když tak tam ještě navedem zastávky doprostřed. Jo, to je dobrý. Tak, dobrý. Tady kolem. Ne. No, tady to trošku je. Tak ještě dáme doprostřed víc. Tady někdo píše, jestli to nejde dát na vyšší kvalitu. No jako šlo by to dát na vyšší kvalitu, proč by nešlo, ale... pak by bylo trošku blbý, že to jaksi lagovalo ještě víc. A teď doufám, že to je v pohodě. Postavíme depo, stačí malý depo, základní depo, tadyhle na to místo docela ne, jo, to je v pohodě. Tady postavíme depo a novou linku založíme, autobusovou, začne v depu, jak jinak, to musí, a tak, pojede všechny zase, ej, teď na to nevidím, zastávky, ej. Nepatří k žádné lince, no ne asi, protože to tam asi chci zavést, ne? Depo nepatří, co tam... Co jsem, udělal jsem něco blbě nebo ne? Odsaď. Nepatří k žádné lince, protože jí vytvá... Jo, jasný, v pohodě, dobrý, já jsem tady měl kliknout na tohle. Přidat zastávky, dobrý. Dobrý, konečně, v pohodě. To jsem trošku nevychytal, v pohodě. Tady, jo, jasný, proč neprojedeš tudy, kámo? To bylo lepší. Je tam jednosměrka. Tak to projedem tudy. Tak. Tady to trošku, no, otočku, proč ne, aspoň tady projezdíš víc nafty. Komplikovaný zbytečně, tyjo, proč takhle? No, dobře. Tak to bude, aspoň si tam trošku víc zajezdí. To je trošku zbytečně komplikovaný, ale tak to nevadí. No, v pohodě. Zmeškám poslední odjezd? Proč? Někdo z vás tu píše, že to někdy můžu aspoň zkusit v lepší kvalitě. U prvního livestreamu jsem zkoušel dokonce snad HDčko, nebo co jsem to zkoušel, ale fakt to nešlo. V pohodě. Tak, OK. Nasadíme autobusy. Koupíme autobusy. Tadyhle vozy, OK. Koupíme tadyhle pořádně třeba tyhle. 3. V pohodě. Už jede.
první autobus vyjíždí. 99% stav. To je dobrý. Tak, ty potom. Demolition Company, někdo tu píše o Demolition Company. To bych rád, ale Demolition Company, myslím, že mám, ale nemám to nainstalovaný. Jo, Demolition Company mám určitě, ale nemám to bohužel nainstalovaný. Oh. No tak to dáme někdy příště, možná, že i na to někdy natočím let's play, ale Demolition Company by... Co to dělám? Nemusel být špatný. Pryč s tím, pryč, pryč. Plno okén se tady vždycky potvírá. Tak. Potom ještě někdo... Dobro. Fodě, OK. Tak bych chtěl větší pokrytí toho města. Ať pořádně na tom vyděláme. Teďkon zatím proděláváme. Proděláváme? Jo, proděláváme. Otázka je tu, kdy bude další livestream? Další livestream... Možná další čtvrtek, ale to není jistý. To se uvidí, já to nebudu... Hrát bych to říkal hodně dopředu, ale není to jistý podle toho, jak to bude se zásobou, jak to bude se vším, jak to bude s netem, jak to bude se všema podmínkama a všech... Oh, to je libový, jaký takový pohled. Wham! Jaký nezastavěný všude tady. Oh. Jaký krásná příroda, wow. V pohodě. Docela hezká příroda tady je, ale udělaná. Otázka, jestli teď je SimCity, ne, toto není SimCity, toto je Cities in Motion 2. Au, tak pojde. A ještě si postavíme tramvaje, no a... Já bych řekl, že by se mohli dát v 8, že by se mohli dát ten Farming Simulator. O ten je docela zájem, si myslím. Postavíme tady tramvaj, tak, zastávku. Jo, koleje bychom mohli někdy postavit, to je docela důležitý. Dá metra, tramvajový pás, trolejbusové, jo, trolejbus, jo. Pěší zóna. Určitě. Tady. Tramvajový pás, postavíme tramvaj. Dvoukolej. To je docela libový to stavení metra, teda tramvaje. No, metro taky jako slušný, ale je to takový trošku špatně ovladatelný, mě to přijde. No, špatně ovladatelný, ne, no, líp se staví tramvaj, mám radši tramvaj. Já jsem si to vůbec nerozvrhnul, co? No, to je jedno. Jen tak postavíme. Tak. No, zatáčka pořádně. Jo, zóny, to bych mohl si udělat zóny, no, ale já v tom nejsem úplně zkušený. Já tuhle hru hrál... No, normálně, moc jsem ji nehrál. Hrál jsem ji vlastně poprvé, že jo, v tom livestreamu, teda v tom let's play, a od té doby jsem to nehrál vůbec. Takže to je trošku špatný. Takže v tom nemám úplně tak zkušenosti. Oh, pam, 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 pam. Tak, počka. No, doprostřed. Nebo takhle. Bus, to mají vyhrazený pruhy na autobusy, jo. Tak uděláme v těch pruhách tramvaj. A dáme to takhle, tak, pojde. Teďkon sem. Jak jsem to udělal, tyjo? Teda spíš kudy jsem to vedl. Kudy jsme to vedli. Nechceš to jako, no, v pohodě. Dobrý. No, ten někdo z vás tu napsal, že by mohl být livestream v pátek nebo o víkendu. Bylo by to dobrý, ale já na to většinou o víkendu nemám čas, protože jako většinou jsem třeba s rodinou nebo tak. A... Ej, ou, tady by bylo dobrý. Takže jako možná, že někdy bude, ale většinou na to v tyhle dny není moc čas. Tak tady, proč jsme to vedli takhle? Já už jsem se ztratil úplně v tom, jak to vedem. No to je jedno. Tak dáme už asi teda ten Farming Simulator 2013. Musíme vymyslet nějakou pořádnou, jo, jdeme na Farming Simulator 2013. Někdo z vás tu píše, abych udělal livestream zítra, když mám 4 hodiny. Zítra bohužel nemám 4 hodiny, zítra mám 6 hodin, 4 hodiny mám v pondělí.
pondělí by taky šel livestream, ale to spíš natáčím, protože já potřebuji většinou, pondělí většinou natáčím normální let's play na Farming Simulator. Uložíme, jasně uložíme, dáme to tady. Livestream. Co to píšu? Livestream. Dobrý, v pohodě. Jedna. Tak. Ano. Ukládání. Ano a... Jo, výjebka přes most. Jo, já to jen tak postavím. Ej. Já jen tak tady postavím. Mě zajímá, jak to bude vypadat na tom mostě. Oh, výjebka. Složitá výjebka opět. Mám pořádnou výjebku. Au. Cože? Takový pořádný tady to. Vím, že to je úplně zbytečný tady, je to jen tak zajímavé, jak to bude vypadat. Dobře, tak jsme si utratili zbytečně všechny finance, ale já chci udělat pořádně. Jo. Ok, jo. Mega! Motanice tramvají. Tak, pojď. Jo, dobrý. Uložíme, dobrý, livestream, ano. Nebojte přepsat, ano. Někdo z vás se tu ptá, jak jsme udělali intro a outro? No tak, jak jsme to udělali, no tak v první řadě, to je hodně na vysvětlování, ale najítí pozadí, vložení obrázků, nastavení animace na posun, přidání textu, nastříhání různých momentů z let's playů a vlastně to jsme uložili. A daní tam do toho okamžiku, kde to tam je vidět přímo, jako co se tam děje. A je to prostě takový hodně složitý. Nevím, jak dlouho to trvalo, jak dlouho by to mohlo trvat. Já myslím, že to trvalo tak 2 hodiny zhruba, nebo 3. No, 3 hodiny i s outrem možná. Intro tak 2,5 a outro to netrvalo zase tak dlouho. Ale to bylo úplně... Ej, pitík. To bylo úplně fakt magický docela. Já jsem prostě našel tu hudbu nějak. Ještě jeden kámoš mi doporučil. Tu hudbu. Co je v tom intru. Já úplně prostě, já jsem si to pustil. A teďkon jsem si úplně řekl, to by mohlo být v intru. Intro bychom si už mohli udělat. No ví, už máme docela dlouho to stejný. A potom... počkat, Farming Simulator tady. Pojďte, už se spouští Farming Simulator, nebojte. Spouštění. Proč jsem tam dal zase to? Pojďte. Tak. Come on. Nope. Tak. Ano, dobrý. Vysílání, je to... Jo, je to tady. Pojďte, jdeme na to, jak jsem tady, jak ty options. A tady, počkat. Vesla, volume je v pohodě. Je to, jak je to s hlasitostí? Je to v pohodě s hlasitostí? Já pak odpovím i na ty další vaše otázky. V pohodě. Potom tadyhle ještě, takže, jo, dobrý, jdeme na to, kariéra. Tady, tak. A jde si na Farming Simulator. Potom, otázka, že to, jakože to není stažený. Předpokládám, že myslíte to intro a outro. Ten z vás, kdo to napsal, tu otázku, tak... to není určitě stažený, protože to by musel jedině někdo udělat intro s našima fotkama a ještě s našima let's playma. To jsme si udělali sami. A ještě tu byla otázka, jak jsme udělali to s těma fotkama, jak jsme tam jenom my vyřízli. Tak jednoduše prostě vyfotili jsme se, vyřízli pozadí a vložili. No, ono to zní jednoduše, no a jako je to v pohodě prostě, no dobrý, jdeme na to, tak. Otázka, kdy bude další let's play na hru Sims 3. Tak, na Sims 3 by mohl být další let's play, nebo teda ne by mohl, ale určitě bude v pondělí. Každé pondělí je let's play na Sims 3. Tak, lagy? Ne, děláte srandu, že jo? Ne, žádný lagy, ne. A je to celá jako mega lag. A už je to v pohodě, ne, už je to v pohodě.
mě to přispívá, že to je ze začátku z té hry a že to potom jakoby prostě nějak naskočí. Lak? Opět? Doufám, že to... No, budeme to prostě muset doufat, že to bude v pohodě, no. Tak. Co by se mohli dneska dělat? No. Počkat, já vím, co by se mohli dělat. Mohli bychom si zorat pole. Zajdeme v první řadě zajdeme s kombajnem do té garáže. Jeď. A říkám si, na co bychom si mohli na dalšího šetřit. Když tak můžete napsat do komentářů, co si myslíte, na co dalšího, že bychom si mohli šetřit ve Farming Simulatoru. Jestli na kombajn lepší, nebo já nevím, nějaký jiný nástroj, nebo tak. Tak, pohodě, zajedeme s tím kombajnem. Pokud jste neviděli minulý Let's Play, který vyšel ve středu, tedy včera, na Farming Simulator, tak jsme si tady trošku uspořádali, kde tam máme vlečky, a tadyhle máme různý takový ty nástroje, a tadyhle v té velký, takový stodol, no stodole, to se říct nedá, v tom přístřešku velkým prostě, tam máme různý stroje, takový jako traktory, kombajny, takový, no zatím tu máme jenom jeden traktor zaparkovaný, ale časem tam dojedeme se vším. Už jste mi to napsali, co byste tam mohl, co bysme mohli teďko dělat. Takže navrhujete sekat trávu, anebo a co se týká, co si koupit, takže byste mohli si koupit věci na brambory. No tak možná byste mohli, ale to je trošku pálka, uvidíme. A někdo zase tu ptá, jestli to je od stejného tvůrce, co udělal Euro Truck Simulator 2, tak od... jak to je? SCS Software? Myslím, že něco takového. SCS Software? O tom to není, to je od... Od čeho to je? No, každopádně to není od stejné firmy. Tak, jo, jdeme sekat trávu, už jdeme posekat travečku. Tak. My tu máme vlastně tu velkou vlečku, s kterou jde sekat i trávu, že jo? Kde máme ten pořádnej silný traktor? Jo, tady jo, doufám, že to není moc daleko. Jo, jdeme sekat trávu. Jo, to je v pohodě, to není moc daleko. Maky. Jeď. To je zase závoda, co to tady zase je? Vojenská základna? Asi ne, co? Jo, provoz tady! To mě úplně dostal Bentley tady prostě v pohodě na farmách, že jo? Farmář si prostě vydělává poctivě s tím obilím a pak si koupí Bentley, že jo? To je běžná realita tohle. Jo, někdo z vás tu píše, že Farming Simulator je od Giant Software, nebo nějak tak se to píše. Je to nějak vypadlo zase. Tak od té firmy to je, myslím, jo, asi jo. Jeď. Zajdem s tím zpátky dolů. Máme už tři vlečky vlastně. Někdo z vás mě tu píše otázku, jak jsem vymyslel tuto hustou hudbu, tak to myslíš jako v intru, nebo jakou hudbu myslíš? Nebude zase odezva samozřejmě, protože... Ano, já někdy nevím, jak ona někdy je odezva hodně velká, někdy je úplně v pohodě odezva, jakože to je pár vteřin. Třeba pět nebo tak, někdy to je úplně... Co děláš? Nabral jsem plno trošku. Otázka, jestli budu dneska hrát Minecraft. Podle zájmu zase. Podle zájmu. Zatím byl zájem o to... Hej, ten Sky Region Simulator, ten bych taky mohl natočit, no, někdy, nebo i livestream na to natočit někdy. To by mohlo být dobrý. Pokud nevíte, tak co to je, tak to je, myslím si, je to prostě simulátor... Musím se zeslabit. Tak to je simulátor na odklízení sněhu. Tak. Otázka je tu. Otázka je tu. Kdy bude Flight Simulator? Tak Flight Simulator bude
Neznám ho kdy. Není to jistý. Zatím to není taková pravidelná série. Sice jsem říkal si, že by to mohlo být jako každý pondělí, ale ještě nevím. Ale možná, že by to někdy v blízké době mohlo být. To se uvidí. V pohodě? Je. Maký. Ej, dobrý. Tak. Kam to jedem? Proč jedem sem? Otoč se zpátky, kámo, kam to jedeš? Tak, trávu, pro krávy trávu by to chtělo, co? Aby nám dávali mlíko, to je docela potřeba. Tak, pojď. Co vej? A my si radši majáčky, je to přesně velká vlečka. Stejně to je ale obří vlečka úplně, tyjo. Posekáme trávu. Je dobrý, že můžeme posekat trávu úplně kdekoliv. Úplně kde nás to napadne. Takže prostě zapneme sekání trávy a najdeme si něco, nějaký místo, dobrý. Třeba tady klidně to můžeme posekat. Všude. Někdo zase ptá, jestli tady je ve Farming Simulatoru město, tak ano, město je tadyhle. Město je nahoře, vedle, na pravé straně od pole 13. Jak je tam ten nákupní vozík, tak tam je město. Jak se to zase zapíná, Bčko. Jedem. Sekej. Pak se tu někdo ptá, proč mám sluchátka. Jestli mám repráky mám nějaký, ale ej, proč to neseká, come on. Hej. Neříkej, že to neseká trávu. Tohle by mělo. Jo a já jsem, tyjo. Ach jo. To jsem trošku nevychytal. Mohli udělat zrovna tu, že by to tam i sekalo. OK. Dobře. Jenom to sbírá. Dobře. Bylo nevychytaný. Musíme si totiž připojit i tadyhle ten nástroj, který se jmenuje sekačka. A tohle je teda jenom na sbírání. No. Je. Připoj. Hej, kámo. Neříkej, že to nejde připojit dopředu. Že by to nešlo jenom u tohohle traktoru. Hej. Počkej. Tak jako, to je super. Tak to vypadá, že bude muset vzít jiný traktor. Protože za tenhle to dopředu nejde, OK. Necháme to tady, zaparkovaný. Dobře, tak vezmeme ten malej teda. Ano, jo. Tady to je, proč to nemá tenhle ten? Škoda, no. Tak dobře, tak vezmeme to malým traktorem. On není špatný úplně. Sice to pojede... Ej, jsem se trošku lak. No, super. Proč ne, že jo? To projedeš, to prorveš. Tak asi ne. Neříkej, že jsem se s tím... Jo, v pohodě. Tak. Okej. Tak, dobrý. Ještě couvni. No. Chceš to připojit? No, v pohodě, dobrý, konečně. Někdo z vás mi tu píše, že to nepůjde sbírat. Proč by to nešlo sbírat? Určitě to půjde. Proč by to nešlo? Tak. Géčko. Víte jo, já mám sekačku vepředu. Bčko, ej, Gčko. Xko. Dobrý. Tak, schválně. Čekat. Come on. No, jasně. Určitě. To potom uděláme. Tak. Hele. O, dobře, tak jo. Sekáme. No, pojď to. Ej! A proč to jako nejde sekat? Ach jo, počkat. Véčko. Tak. Otočíme to. Jo, mohl bych si to zapnout, to je docela chytrý.
Teď to jde, jde to, já jsem si to jenom nezapnul. A, sbírá? Sbírá, vidíte? Sbírá to. Je to v pohodě, funguje to. Zase spořič. Tak, jeď. Oho. Posekáme. Třeba na to moc nebude sbírat, takže to budeme muset poradit potom ještě nějak jinak. Že ono to je... Tak to poradím takhle, no, jestli tady se sekneme o ten strom asi. Dobrý strom. Tam to budeme muset potom vyzbírat, asi pojedeme na dvakrát trošku. Že ono, jak je to na stranu, tak... Vidíte, tady... Tady se už plní ta lečka, už se to plní, už je tam trošku... Takže to bude trvat dlouho, než se to naplní. Blbý stromy, musíme si vybrat nějaký lepší místo na sekání trávy, kde nebudou stromy. Nějakou louku pořádnou, jestli tu nějaká je teda. Vítám nějaký dobrý louce tady. Potom je tu otázka ještě, hej, tady je dobrá docela louka. Víte co? Bude to nejlepší takhle. Počkej. Couvni. Necháme to tady. Tak. A nejdřív to posekáme. Zapni se. A pak až to sezbíráme, ono to bude lepší. Jo, otázka, kdy bude další let's play na... Ten. Na Cities in Motion 2. Tak, let's play další na Cities in Motion... Ej. Takový náskok tam, jo. Na další let's play na hru Cities in Motion... Na hru Cities in Motion 2 bude... Nevím kdy zase. To zase není taková pravidelná série, takže asi podle zájmu a podle toho, jak se mi to bude chtít natáčet a tak. Wow. OK, dáme si... Vypadá to, že si bude muset dát zase ten. No, prostě takový to, jak to potom je. Tempomat se to jmenuje, tempomat. A tak jsme zase přehnali rychlost trošku. Já bych rád do 9, tady otázka je, někdo. Píše, abych natáčel do 9. Bohužel nemůžu do 9. Rád bych, ale to nepůjde do 9. A zrovna se tu někdo ptá, dokdy je livestream, tak livestream je... No, toto hezky sekáme. Livestream je do 8:30. Aspoň by měl mít. Oh, někdo tu píše, jestli budu hrát Amnézi. Ej, Amnézi na livestreamu, to by nemusel být špatný. Hej, jo, dáme, nechcete Amnézi, ale teď zase já nevím, jakou mapu, zase by to asi trvalo a prodloužilo by se to, a nevím, to v nějakou krátkou mapu jedině, kterou jsme dali. A, ale v nějakém by mohlo být dobrý dát v nějakém livestreamu Amnézi. By nemuselo být vůbec špatný. Tak. A GTA 4. O GTA 4 si tady píše jenom jeden člověk, takže vzhledem k tomu, kolik tu lidí je, tak já se nemůžu zařídit jenom podle jednoho člověka, že jo. Takže předpokládám, že GTA 4 nebude, i to by se musel o tajně z nějakého důvodu zvýšit zájem. Jo, potom někdo se tady ptal ještě, jestli dneska ještě uploadnu nějaký video, určitě. Teda nevím, jestli se to neuploadne spíš až zítra, ale dneska dám uploadat určitě video. Crysis, 9. díl. A... A jinak můžete napsat, jestli chcete tu Amnézii nebo ne. Hej. Já bych si ji celkem zahrál, možná, že na to potom natočím zase na Amnézii nějaký let's play. A jo, někdo z vás tu píše, jestli bude záznam, určitě záznam na YouTube bude. Někdo z vás tu potom píše, hej. Že mám roztočenou moc sérií. No jako teoreticky, možná jo, mám docela dost sérií roztočených, ale snažím se, a jak to mám jakoby roztočený série, v podstatě roztočený série, za roztočený série by se v podstatě dalo považovat jenom, tohle už si zvedne, ne, to se nebudeme zvedat, otoč se, tak. Za roztočený série se v podstatě dá považovat jenom Farming Simulator, Euro Truck Simulator, Sims 3, GTAčko, Crysis 3 a Tomb Raider. Takže 6. No, 6. Počkat, to nevychází. Ještě něco tam musí být. MCčko. Takže 7 sérií aktivně roztočených mám 7. A jako Cities in Motion, Flight Simulator a takový... Tak to jako jo, mám to roztočený. No, je to takový občasný, že to není vyloženě roztočená série.
Jako jo, 7 sérií, ale tak přece jenom, když mám jakoby... No, jako to není zase až tak moc, si myslím. Vzhledem k tomu, že dávám každý den minimálně jedno video, tak si myslím, že to není vůči tomu jakoby moc sérií. Ej, teď jsi s mámi převrátil, kámo. Jo, teď už bychom to mohli pozbírat asi, co? To by nemuselo být špatný. Ej, vždycky ty blbý kameny, ty jo. A jo, někdo tu píše, že bych mohl vydávat víc Eurotrack simulátorů. Jako přemýšlel jsem nad tím, ale pořád mi to připadá takový, jako že by se to potom jako zevšednilo a už by to nemělo tolik, jakoby, už by se to tolik nelíbilo prostě, kdy to přijde, ale možná, že to bude jinak, třeba udělám hru nějakou s fanouškama, nějaký, myslíš jako let's play nebo jen tak si zahrát, no možná spíš jen takhle zahrát, určitě si někdy můžeme spolu zahrát, nějak, řekl bych Minecraft, už jsem to i plánoval, ale musí se najít nějaký dobrý server, který je kvalitní, prostě stabilní a má hodně slotů. A naplánuje se to dopředu, pořádný takový sraz. A může... Píšete tu o Terracraftu serveru, a to je o serveru Terracraft. Ten nějak moc neznám, ale asi je známý. Nejspíš. Oh, máme už do 9% teprve, co jsme tam z toho posekali. Ne, my jsme se nabodli na strom, super. To je tak, to se tak blbě manipuluje s tou velkou vlečkou. Ej, makej, dobrý, pohodě. Jo, že by se mohli dát... potom někdy takový speciální, takovou party v Minecraftu nebo něco takového. Naplánovalo by se to prostě nějak, všichni by jsme si mohli spolu zahrát Minecraft. Ale právě, že by to chtělo hodně slotů na serveru, aby se mohlo co nejvíc lidí zapojit. Jo, tadyhle je, někdo z vás píše, že bych si mohl skultivovat, nebo zorat pole 15 a 16, fakt to bych mohl. Tak víte co, tak já to nechám tadyhle odstavený. Zatím. Tak. A tak to zoráme, vezmeme na... To já už jsme to přeskočili. Dobrý, v pohodě. Tak pojď. Jo, ještě tu píšete, jestli někdy bude let's play na Far Cry 3. No tak let's play na Far Cry 3 to by mohlo být, ale moc nevím, jak to s autorskýma právama, s Ubisoftem a takový, ale no a to by se vidělo. Počkat. Tadyhle ten musíme to zvládat to pole. Tak. Jo, no tadyhle ještě někdo. Jo, ještě otázka taky. Co ten farm. GTA San Andreas multiplayer. To se dělá tímhle ne, to se zadává tímhle ne. Nebo ne? Tím modrým? No dobře, já jsem to vždycky dělal tímhle, ale a fungovalo to taky. Vždycky jsem si říkal, k čemu to je. Jo, ona se to jmenuje, jasný, chápu, v pohodě, ale... Tak jo, tak okej. Okay. Proč jen takhle složitě, nevím. A to modrý jsem nikdy nepoužíval, ten kultivátor. Jsem vždycky je použil jenom ten pluh. Pluh se to jmenuje, ano, už si to pamatuju, pluh. Vždycky jsem použil jenom pluh a no, bylo to v pohodě jako a fungovalo to. A šlo to tam taky zase, ale tak okej, použijem tohle. Ono to aspoň zabírá, no, nezabírá na větší, no, dobře, použijem tohle. Tak, v pohodě. Jo, tadyhle komentář, já jsem to ještě, že si musím koupit na tu trávu obracečku. Já jsem teď si nikdy obracečku na to nekupoval, úplně v pohodě jsem to posykal, prostě dal jsem to krávám. Krávám snad nebude vadit mokrá tráva, ne, aspoň tam budou mít i trošku víc nějakých těch. Budou to mít aspoň trošku s víc minerálama nějakýma nebo s vodou. Jo, tohle je fajn. To je dobrý. Tak jo, tak použijem tohle. To bude asi na dvojku, zkusíme dvojku. Jo, co amnézie, tady ještě otázka. To tak to je teda hodně rychlý, tak to fakt ne. Jednička. Tak, jeď. Jo, otázka, co amnézie. Dneska už se amnézie určitě nestihne, ale mohli bychom, nebo mohli bych udělat nějaký let's play na amnézii.
A nebo... Projdeme to takhle rovnou. Když už, tak už a vezmeme zrovna i tohleto, co se nám schnilo. Nebo co nám schnilo, co nám upadlo. Jo, vím, že už je 34, ale tak možná ještě se to malinko protáhne, já myslím, že vám to nevadí. Uvidíme. Projeme zrovna všechny ty, nebo ty dvě pole, možná, že by to chtělo větší ten kultivátor. By to zabralo víc prostoru. Jo, pede Ačko, bych si mohl vypnout, to je fakt. Aspoň to nebude zabírat prostor. Já to vždycky zapomínám. Jo, no, je jo, vnitřek, to je libový. Je to víc realistický takový. Sice jak člověk vidí ten volant, tak to už o tom moc realisticky nevypadá. Baskill. Tak jo. Tu budeme jako zabíjet včely. A včely jsou hodný, proč chcete zabíjet včely? To mi připomíná, hej, kolik stojí ten? Kde to je? To je možná, počkat. Tady. Že jsem si mohl, to je moc drahý. Já si říkal, že jsme si mohli koupit úl. Ale ono to je moc drahý, bohužel. Ale potom bychom si mohli koupit úl. Ono se za to může docela vydělávat. A navíc je to taky hezky. Budeme podporovat včelstvo aspoň. Jo, ten kultivátor kolik stojí. No, teď ještě poznat, co z toho to je. Ej. Tohle jsem nechtěl, tohle. Kultivátor, no tak dobrý, v pohodě, ale to docela podobný. Slovo. Tohle 6 metrů, 3 metry, 3 metry, 6 metrů, 5,5 metrů, 7,5 metrů, 7,8, 6 metrů. Ale mohli bychom si koupit tenhle. To stojí 22 tisíc, to není až tak jako strašný. A navíc 6 metrů, to je potom takový lepší. Jednou tak široký. To jsme si pak mohli koupit, ale teď na to peníze nemáme. Hej, co jáš? Jdem. Tak. Koukám, že se to trošku protáhlo. V pohodě. Hej. Trošku to musíme jet trošku doprava, ať to zbytečně málo nevyužíváme. To necháme takhle. Jo, mohl bych si občas natankovat, to je dobrý nápad, ale... Tím rozsekávám i tu trávu, nebo co? Asi jo. Ale já vždycky to nějak jako to... Ej, v hodě. Já jsem nikdy netankoval, protože ještě jsem... Ani tady nemám půlku nádrže jako prázdnou, ono se tomu nemusí moc často tankovat. Tady někdo píše, že jestli budu pokračovat do 21.00, no možná, uvidíme. Zatím můžete psát do komentářů, co byste chtěli, abych zasadil. Já to docela vidím na nějaký ten ječmen, nebo něco takovýho. Nějaký takový ty klasický obiloviny. Ječmen by se možná mohli. Jo, no, splnit misi, ale zase... To je zase daleko a teď si chcem zorat pole a... Nebo zorat pole, skultivovat pole. To je jedno, že to máme zapuštěný do země. Jo. Tak. Pojde. No, já bych rád zasadil brambory, ale já na to nemám to... techniku a to zase... Na to teď nejsou peníze a v bance máme vyplejtvaný limit, co si můžeme půjčit. Takže teď musíme zasadit něco jiného než brambory. To je... Za brambory je asi docela dost, co? Oh, my jsme tady... To nevadí na silnici tady v pohodě, nebo spíš na cestě. To moc silnice není. To ještě bude chvíli trvat, než se to tady skultivuje. Že tady někdo z vás píše, že bych mohl prodat ten... Že bych mohl prodat ten červený traktor, co je u čeho? Frontoudu, jo, myslíte asi ten červený traktor, takový ten malej, že jo, bez té střechy. Já nevím, za kolik se prodá, to si myslím, že by se moc nevyplatilo, a navíc to chce pořád ještě takový traktory do zásoby.
aby jsme mohli dát jednomu za úkol třeba dělat něco, dalšímu něco a dalšímu něco a sami se tady chodit po okolí a koukat na ně, jak tady makají. Jo, pak tady píše to, že za brambor je nejmíň, že nejvíc je za řepku, proto jsme zasazovali řepku, ale někdo z vás psal někde v komentářích, že za ječmen, že jakoby, že je za něj míň než za řepku, jež tak jakože to je i tak slušně, ale že je z toho jakoby víc toho, takže že to potom vyjde levnějc, teda vyjde levnějc, vyjde vlastně, no prostě, že vyděláme na tom víc. Otočíme, tak, v pohodě, dobrý, ne. Maky. Pořádně. Ou. Hej, počkej. Jo, dobrý, jak jsem se na to rychle podíval na to pole, tak ono, totiž ta řepka má nějaký tmavší ty stonky, ono to vypadalo jako, že to je celý už tam skultivovaný, ale bohužel ne. Takže tady to je vidět takhle pustý a tam ne. Stejně ten telefon, já jsem to sice zkoušel několikrát a utratil jsem, ono se platí za ten telefon dokonce, to je zrada. Já jsem si několikrát tam zavolal v té telefonní budce, ale vždycky zapomenu, co se tam vůbec dá získat, nějaký nápovědy nebo něco takového. Oh, tady jsme to trošku dali křivě, ale v pohodě. Dobrý. Budeme se rozhlížet tady. Nenajmeme to, ale ono zase to stojí strašný prachy docela. No, ne až tak úplně, ale když si prostě zanajmeme to zaměstnance, tak to pak stojí peníze. A nejvíc mě tam nejvíc štve, když si najmeme toho zaměstnance. Že on žere peníze, i když, myslím, že i když je plný kombajn, i když to nejsem úplně jistý, ale hlavně i, to se nastalo, myslím, v posledním let's play, nebo v předposledním, ne, v posledním asi myslím, že. Takže jsme to trošku vynechali, jo, to budeme muset ještě trošku projet potom znova. No prostě, že když to má zablokovanou cestu, tak nemůže projet, že jo, nemůže se tam otočit a potom tam stojí a žere peníze akorát. Takže to člověk musí kontrolovat, nebo to nějak vychytávat a hlavně kontrolovat, jestli jsou plný kombajny nebo ne. Takže to je trošku nevýhoda. Tak. Ou, oni nechci odrazit zrcátka, jak to mohli udělat. Počkej, mě zajímá, ono mě to přišlo jako, že to zničí trávu. Ono to fakt ničí trávu. Buď se mi to zdálo, nebo to bylo štěstí, že jsem zrovna náru projel tam, kde nebyla tráva. A to mi nepřišlo, to fakt, to určitě ničí trávu je. No, dobrá. Tak. Někdo z vás tu píše ještě, abych šel potom na Skype, možná, že půjdu na Skype, ale spíš maximálně tak z mobilu, z kompu asi už, no, možná, to se uvidí. Musím dát ještě renderovat pár videí, musím dát uploadovat. Já to vám řeknu, včera jsme byli s Mighty Tem venku a to jsme natáčeli i random vlog. A já jsem si chtěl dát přerenderovat ty videa. Že jo, protože jak máme to nový intro, ej, otoč se. Jak máme to nový intro outro, že jo, tak to chci přerenderovat, aby tam nebylo to starý, aby tam bylo to nový. A tak jsem si dal renderovat 10 videí najednou. No a pak to spadlo úplně a nevyrenderovalo se ani jedno. Takže super, takže z toho ponaučení nedávat renderovat 10 videí najednou. Nevím, kolik by to mohl utáhnout najednou, ale... Ale, co jsem to... Počkat, tady otázka ještě.
jsem nezodpověděl úplně, jestli půjdu na ten Skype, možná jo, já to není jistý, jestli půjdu na Skype, uvidí se, pokud budu na Skype, tak jsem na Skype. Velmi dobré upřesnění, skálně, tady je tráva, jestli tam skálně potom nebude. Tak ono to fakt seká i trávu. Ale nezíská se z toho potom ta posekaná tráva, to je dobrý, no, výhodný. Posekání trávy bez toho, aby tam byla pak tráva. Jako ta posekaná. Jo, potom otázka ještě, znovu to už tu bylo. Kdy bude další let's play na hru Euro Truck Simulator 2, tak to bude určitě v úterý. 19. let's play, jestli se nepletu. Už ani nevím, co jsem tam dělal. To jsme, no, to nebudu prozrazovat stejně. Ale už máme docela toho zoranýho, teda zkultivovanýho, přes polovinu už docela nám to dá, sice tam jsou občas vynechaný trošku prostůrky, ale myslím si, že v let's play jsme mohli dodělat tohleto a pak i zasadit, možná, že to stihneme dokultivovat i teďkon. A v let's play jsme mohli potom zasazovat. Případně nechat zaměstnance nějakýho. Zase jsme na to zapomněli, tak v pohodě. Jako mohli bychom dělat ty mise, no za to jsou docela jako dost peníze, takže... Tak, pojď. Otázka ještě... Jo, no, tady... No, ty to si vyřešíme mezi sebou potom na Skypeu. Někdo toho prostě, někdo tu píše, že... Nemůže vidět, že jsem online, když jsem nepřijmul jeho žádost ještě, no tak já tu žádost přijmu samozřejmě. Jakmile budu online, tak ji přijmu. Otázka, jak se jmenují moji rodiče, no tak jako to je takový, to je takový moc osobní. No zase spořič. Zase tady rozsykáme tu trávu, nevadí, aspoň tady nebude otravovat. Můžeme vlastně zasadit trávu, já myslím, že trávu zasadit můžeme. Tak. A už máme toho docela dost. A já si myslím, že už bude pomalu konec tohoto live streamu. Já se zrovna podívám jenom, jak to vypadá tady. Jak to je plynulý. Jestli je to v pohodičce. Jo, v pohodě. No, myslím si, že lagy nejsou. Tady jde docela vlezva teda. V době... Dobrý. Skálně, já jsem... No, to se nedá přirovnat, ale... No, prostě je odezva. Dobrý, v pohodě. Tak. Otočíme. Otázka, jak se jmenuju já? No, tak si nečekuju na že jo? Tak, jeď. Už to skoro máme, já myslím, že bychom to mohli ukončit v době, kdy to budeme mít skultivovaný. Dokultivovaný. Což bude za chvilku. A od těch 9, že bychom to udělali. Možná. Očkat. No, já myslím si, že už bude konec. Já dojedu tuhletu řadu. A otázka, jak se jmenu na Skypeu, jmenu se si neček jedná samozřejmě. A ještě tadyhle, ej, počkej, co to dělám? Tak, pojď, vstoupíme. Ne, já nechtěl jsem Warcraft tady, ne, nebudeš nám žádat peníze, ne, to nebudeš. Tak to si doděláme, ej, to je docela, ej, to vypadá libově tady proti tomu západu slunka, ten traktor. Jak to tady stojí hezky, ještě proti tomu poli, takhle, to je libový. potom ještě ten někdo tu píše, abych hovořil s fanoušky. Myslíš jako na Skypeu, já většinou na Skypeu se mi moc nechce mluvit. Protože, moc se mi většinou nechce na Skypeu mluvit, většinou se mi spíš chce psát. Ale, co on zapadl? Ok, ale, tak už se s vámi rozloučím pro tento livestream. Pokud se vám video líbilo, pokud se vám livestream líbil, tak určitě čekujte dál náš kanál. Díky CZ a dejte odběr, budete informovaní jak o dalších livestreamech, můžete samozřejmě dát taky odběr na Twitchi, tím budete taky informovaní o dalších livestreamech a můžete dát odběr na náš Gamekeeper.cz kanál na YouTube
a budete informovaní jak o našich dalších let's playích, tak i o livestreamech, o všem možném. A tak doufám, že se vám to teda líbilo a určitě bude další livestream, ale nevím kdy, možná by to mohlo být v ten čtvrtek, ale to se ještě uvidí, to budete určitě o tom informovaní na našem kanále. A takže se loučím a počkat, já to savenu, abortnu, kvajtnu, pojde, certifikát, a jaký certifikát, žádný certifikát, no certifikát, to se hodí, certifikát se hodí, tak jo, tak ale už se opravdu loučím a budu se na vás teda, já se vždycky nemůžu rozloučit, jsem vždycky nechce se loučit, končit a tak, ok, ale už se s vámi opravdu loučím a budu se na vás těšit u dalších livestreamů, dalších videí a vlogách, no prostě všeho možného. Tak jo, takže se loučím a čau. Čat, to je zrcadlo převrácený. Ej, ok. Tak jo, takže čau.